Taekwondo jsem začal cvičit ve 14, teď je mi 32 let, takže každý si umí spočítat, jak dlouho to dělám. Ale já jsem nezačínal úplně taekwondem, než jsem vlastně přišel na taekwondo, tak jsem začínal různý bojové sporty, různý bojové umění. Začínal jsem úplně první, bylo karate. Pak, když nám vyměnili trenéra, tak jsem hledal něco jiného, ninjutsu, Wing Chun. Až potom, když jsem viděl korejskou exibici taekwondo, tak jsem přišel na taekwondo a zjistil jsem, že taekwondo je pro mě to pravý. No. Takže každý asi si projde takovouhle cestou, než najde to svoje bojové umění, co je pro ní. Celý ten průběh, co žijete tím taekwondem vlastně od začátku až do téhle doby, tak je to vlastně zkouška těch vašich znalostí. Pak je to samozřejmě ta technická část, kdy se zkoušejí sestavy, zkoušejí se zápasy, zkouší je teoretická část, přenážení, všechny potom ty technické věci, ale je to vlastně zkouška celé té vaší průpravy taekwondem, i zkušenosti, jak učíte a všechny tyhle ty věci se tam potom odrážejí. Já jsem vždycky vedl exibiční tým, nějaký exibiční tým, když jsem začal s taekwondem, dosáhl jsem nějakého technického stupně, tak byla vždycky potřeba od Českého svazu na nějakých akcích nebo při zakládání nové školy byla potřeba nějaká exibice. Takže já už od vlastně mých začátků jsem předváděl na exibičních vystoupeních taekwondo, ale nebyl to oficiální žádný tým, vždycky to bylo z klubu, jsem vzal ty nejlepší kluky a předvedli jsme nějakou ukázku. Až vlastně 3 roky nazpátek jsem se rozhodl, že by se měl založit nějaký oficiální tým nebo národní exibiční tým pod Českým svazem, tak jsem si to vlastně vzal jsem si to do ruky a založili jsme exibiční tým. Při těch exhibicích vlastně se předvádí si taekwondo v plný kráse, abych to řekl, to všechno, co taekwondo obsahuje, takže i zápasy, předvádějí se sestavy, předvádějí se přerážecí techniky, což tím se taekwondo trošku vyznačuje, že se předvádějí ty kopy na desky a přeráží se desky. Takže při různých akcích se provádí tyhle exibiční vystoupení. Do Koreji vlastně, nebo do té země, kde to bojové umění vzniklo, ať je to japonský karate nebo čínský kung fu, tak každý má takový sen se podívat do té země, kde vzniklo to bojové umění. Samozřejmě to byl i od mýho mládí ten můj sen se tam podívat a podívat se, jak se tam cvičí. Takže poprvé to bylo před, to už asi 12 let, když jsem tam byl poprvé. A dostal jsem tam, že mě vybral korejský mistr, který jsem přijel na seminář, tak vybíral z České republiky jednoho zástupce, který by se jel vlastně podívat jakoby vládní stipendista do Koreji, trénovat. Tak jsem měl štěstí, že jsem byl vybrán a to byla ta moje první cesta do Koreje. Tréninky v Koreji probíhají hodně jinak. Je to hodně jiný ty tréninky než tady u nás v republice. Ty Korejci tím vlastně žijou. Já jsem byl ty první pobyty, to jsem byl na univerzitě, jsem trénoval se zápasnickým týmem, takže to ještě nebyly exibice, to byly zápasy a opravdu je to vlastně, oni to mají jako studijní obor. No, jdu si svou cestou, ale pořád vlastně taekwondo se učíte celý život, takže když vezmu mistra, tak teďko tady působí v České republice korejský mistr Lee Yeon-jae, tak u toho teďko já cvičím jednou týdně. Tam neděláme jenom taekwondo, děláme i hapkido, děláme sebeobranu, děláme styčí, nunchaky, takže děláme různý bojový korejský bojový umění. A jinak nevím, učím se sám, i trénuju sám, učím se od svých žáků. Tím, že taekwondo už i trénuju sám,
tak potom vlastně pro toho trenéra nebo učitele ty nejlepší, největší úspěchy jsou vlastně úspěchy vašich žáků. Takže když vlastně uspěje můj žák nebo se mu něco daří, tak vlastně to je takovej ten váš i osobní úspěch, že jste dosáhl nejen to, že jste vy měl nějaký osobní úspěch někde na nějakém turnaji, ale že i vlastně ten váš žák si od vás něco vzal a to je potom ten největší úspěch pro toho trenéra. Pilně cvičte a hlavně v životě nic nevzdávejte. Když se chce, kde je vůle, tak tam je i cesta. Tak to bych rád všem vzkázal.